Rusko. Největší země na světě. Tato velikost budíž kontrastem k velikosti přirození jejího prezidenta. Co se dá říct k Vladimíru Putinovi? Někteří komentátoři si všimli, že tento muž trpí chorobnou plešatostí. Ve skutečnosti nejde o plešatost, ale o postupnou proměnu hlavy v prdel. A to jak co do vzhledu, tak, jak jsme mohli vidět zejména v posledních týdnech, i co do obsahu. Mezi Putinovy pohunky patří Sergej Lavrov, ruský ministr zahraničí a člověk, který vypadá jako velmi ošklivý bulldog. Rovněž má zhruba polovinu jeho inteligence. Další zajímavý člověk z Kremlu je mluvčí prezidenta Ruské federace Dmitrij Peskov. Teda, já nevím, jestli je nějaká ruská moda mít za mluvčí ty největší exoty, ale rovnou vám řeknu, že Dmitrij Peskov vypadá jako východoněmecký pornoherec, který přišel o práci kvůli chronické impotenci. Pak tu máme člověka jménem Sergej Šojgu. To je prosím ruský ministr obrany. Pardon. Sergej Šojgu je prosím ruský ministr války a muž, který vypadá jako kdyby opilý mongolský nájezdník přefikl opici a tohle byl následek. A tuhle skupinu blbců uzavírá kdo jiný než ruský premiér Michail Mišustin. No, jsem toho názoru, že s tím žaludem, co má místo hlavy, by se ten pán mohl přejmenovat na Mišulin. Co tu máme dál? Jo, Ruská federace se chlubí jednou z největších armád. Což v praxi znamená jednu zásadní věc, a sice, že ruské pohřební ústavy jsou i přes tamní hroutící se ekonomiku jediný prosperující biznis v celé federaci. A taky to znamená, že ukrajinští farmáři budou mít hodně železa na prodej. Jako fakt, jestli to nevíte, tak když Rusové někde na Ukrajině nechají zaparkovaný tank, tak jim to zdejší farmáři šlohnou. Prostě farmáře nepodceňovat, to platilo už ve Vietnamu. No, a ruské námořnictvo. To se pyšní svou letadlovou lodí Admirál Kuznicov, která má tak mizerně vymyšlený systém pohonu, že při pohybu ta loď pouští víc kouře než Pety a Selma. Ne, skutečně, ta loď vydává tolik čmoudu, že člověk nikdy nepozná, jestli pluje nebo hoří. Díky bohu tento problém neexistuje u jiné ruské techniky, tam je celkem jasný, když hoří. Což se většinou stává tak do půl hodiny po příjezdu na Ukrajinu. Mimochodem, věděli jste, že Rusko je tak primitivní země, že nejběžnějším způsobem komunikace jsou kouřové signály? Pokud vás zajímá, jaká komunikace probíhá zde, tak je tu řečeno doslova: Volodio, přijeď okamžitě domů, rozbila se nám pračka. No a zde můžeme vidět Volodiovu odpověď. Dobře, příští týden skočím do banky, domluvíme si úvěr a tu valchu necháme opravit. No a zapomněl jsem na jednu důležitou věc. Mluvíme tady o Rusku. A vůbec jsme si nedefinovali, kdo je to vlastně Rus. Podle Wikipedie je Rus druh hmyzu patřící mezi šváby. Rozšířen je po celém světě, je 11 až 15 mm velký. Přes den se skrývá ve škvírách domů, po setnění vylézá a hledá potravu. Živí se odpadky, ale ožírá i papír, kůže a tak dál. No, nevím, jestli jsem si našel správnou stránku na té vikině, ale víte co, nechme to tak. A nyní zprávy ze sportu. Ukrajinský tým znovu získal zlaté medaile v hodu oštěpem. Ruští tankisté uspěli v potápění, bohužel došlo na diskvalifikaci kvůli neschopnosti se vynořit. Další diskvalifikace proběhla v cyklistickém závodě, kde ruští policejní sportovci, narození v zemljance, kde si za Uralem, nepochopili, jak se kolo správně používá. Ruskému týmu se nicméně dařilo v následujících disciplínách. Zvedání rukou na čas, střelba nefunkční raketovou municí a vytrvalostní běh za traktorem. Ve fotbalovém zápase však ruský tým zcela pohořel. Důvodem porážky na hřišti hostů bylo několik vlastňáků. A nakonec předpověď počasí. V důsledku studené fronty tvořící se na ruském území, konkrétně před každou ruskou bankou, očekáváme pokles teplot i v západní Evropě. Především v podobě ochlazení vztahů s Ruskou federací. Abych to přiložil do běžné řeči, do prdele s Ruskem a ze vším, co reprezentuje.